OK. Člověče, jdeme. Peklo v cajku. Prádlo 2, 3, bomba. OK, jdu šortem. Jdu do kyčny. Dobře. Jeden dole, jeden na čatej. Jeden plenč. To už týká. Mhm. No tak. Já jsem tě viděl, píčusy. Za plantem, no. Jo. Měl jsem. Pojď, Fifo, pojď. Nice, defus. Jo, máš defusky, to je jedno. Jo, jo, mám. Tak pojď. Defus, hlavně se nezastřel. Tak pojď. Lupatý to zvládli. Paráda. Pěkně, hezky jsem vydal hečkem, bez brnění. To bolí. Jak říkáš. Takže hit rare koupíme už, ne? Jasně. Klidně. Člověče, jdeme. Zivont. Když na to máš. Kádu střet, no. Dobrý. Prádlo zase. Jo, tak já jdu zase přes short. Dobře. Bomba leží na plentu. Nahoře v prádle, furt. Mhm. Bomba leží na plentu, on je nahoře v prádle, nevy kukut. OK. Dřevě zalezí z dopravy. I doprava zalez. To nestačí, ne? No to už ti přeběžel. Na shortu. 57 jsem ubral. Ty hova... Jo, má kvěli, no, super. Sorry. Jsi se bral pod dřevem, no. No, dobrý, jo. Do prdele. Člověče, jdeme. A Karu Ačko proti, do pekla. OK. Já zkusím kouknout na mid. Jo, jdou short, do píči ty vole, shortem jdou na Bčko, nebo jeden, no tak nejdou. Jdou na midu. Ne, ne, bomba na pekle, bomba v pekle. Škoda. Prdele. Já jdu jako. Tak jsme se tu zase sešli. Do prdele. Pekle byl jeden. Ty vole, 91 jsem ubral, do píči. Uděte, házím granát. Ach jo. Konektor. Dobře. Tak nám to už tíká. Dobře. Pozdě jsem si ho všiml. Rachot!
Ty píčo, vole. Pekle, ale nejspíš to otáčí. Ach já, vole. Dobře. Bomba v konektoru. Našel. Zabýval tebou. Pěkně. Korektně. To tak ne. Čeká. Tak nám to už tíká. Dobře ty. Dobře. Dobře. Fusky, akci, oh yeah. Klupači to zvládli. Paráda. Běž! Jdu na střed, jo, tam. OK. Před jeden. OK. Všichni na středu, všichni. OK, já to zkusím obejít. A jdu jim dozad, nebo půjdu jim dozad. Vole, chcípni kurva, vole, do píči. Tak. Dobrý. Ty píčo, 40 jsem ubral. Bomba dole. Na středu bude vycházet nebo vybíhat. Jdu na do okna. Dobře. Jež, přijde! Kde? Kde dole. Ale kde? Na středu tak. Prádlo jedno. Na středu jsem koukal. Jdu je navštívit do prádla. To jsem já v tom konektoru, jo, FIFO. Já jdu spodem. Oni tam jsou oba bohy. Bacha, bacha, under. Půjde under, tedy. Připrav se na něj. Dva jdou under. Je bomba. Připrav se, jdou ti. Stůj, jdou ti. Stůj. Chci co nejblíž bejt. To otočili. Tak jim běž dozad. Vylezej do prádla. Ty vole, bomba je tady v Andru. Půjde další, připrav se. Já nemůžu, já mám málo životu. No tak si přebij aspoň. Buď zalezlej, počkej si na ně, buď zalezlej. Odkud mě vzal, jo aha. Tak jde Andrem asi na Ačko. Má snipu, jo, bacha. Nám to tak v Andru jsou kvéry, jo. On si sebral jinej už, jo. Já ho slyšel odbíhat doleva. Ale tohle jsem nečekal se. Pohodě. Člověče, jdeme.
Ačko, jo? Všichni dva nebo tři. Do pytle. Tak nám to už tíká. Oni položili Ačko. Jo, jsou po Ačku. Tak já jdu. Koukám. Počekám na posily. Já jdu peklem. Ježíš, mám nakropený mezi konektorem. To je čurák, vole. Na tom, na Tetrisu. Na tom od pekla, na Tetrisu. Je mu vše v pekle, hm? Tak jo. Píči. Běž, přijdeš! A vybíhám peklo proti, jo. Já už nevím, co mám vybíhat, ty vole. A už to nejde, vole, mě už to nemyslí. Jdou. Peklo, jo? Peklo, jdou. Jsou tam tři, peklo, jo? To je čudák, ty vole. Tak jsou všichni v pekle, vole. Tam vlítne, ty ve střelí, vole, a jsem mrtvej, do píči, to je... Vajny je strašně načaté. Dobře. Vajny. Bude v paláci. Já se na ten internet vyseru, ty vole. Já se to nevodeslal. Nevadí. Tak jsme se tu zase sešli. Prostě to děláš, jak přiběhneš k němu, zmačkneš to a vystřelíš dvě střely, pokud se ti to lagne. To je jedno. Peklem vyběhl jeden. Tady máš píčo, vole. A třetí nevím, kde je. Ty vole! 32 jsem mu vzal, pekle. Je tam ještě bombu. Pekle. Pár jich dostal včeliček. Má 50 života. Nám to už tíká. Mm-hmm. 14 seconds until explosion. 13 seconds until explosion. Čo? Lupatý to zvládli. Tak to byla frajeřina. Proto je tam dupno, no. No, no. A hlavně, že Filipovi říká, nedupej. Racho! A má pravdu. Já jsem taky dupal, proto mě slyšel, že jsem odbíhal, proto mě toho žláčku. Takže jsem se hodně nedupal. Kde? Před jeden. Rozstřeluj mě tady. Já to peklo, dva v pekle, jeden s bombou a jeden je nakropený. No a pan Xor. Tady jdu po džunglu, no.
Bomba dole. Ach jo. Je na sajtu. Vídám bombu, jo? Jsi poslední, jsi. Já jsem na to. Jdu ti zleva. Jo, oni jsou ještě dva, jo. Aha, ok. To jsem já nesledoval. Já zkusím Bčko. Já si takhle s Fifováčko. Kam chodíš, Fifo? Já půjdu tady v džunglu. Proč mě tady ten monitor? Peklo byl jeden, jo? Bomba leží před peklem. Mhm. Okej. Okay. Až už si ji vzal, jde do sajtu, jde do sajtu. A třetí vybíhá taky z pekla. Tak nám to uštíká. Pekle. Tak já musím... Dřev jde úplný záda, jo. Dřev bude vybíhat z pekla, 3, 2, 1, teď je v kle. Ty píčo, vole, to jsou takový kundy, ty vole. Připomeňte mi, že už nikdy s nima nemám hrát, vole. Musím znova to Bčko. Uněte, házím granát. Jdeme v pekle, jdem. Uněte, házím granát. Děkuju, Filipe. Pěkně, pěkně. Upa, to zvládli. Nice. Jsi škvě, bohy, pořádně. Ne, pojď. Jsem si koupil. Dobrý. Chceš to Bčko, nebo takhle to vyhovuje? Aby chodil pod to Bčko já? Já budu na střed. OK, jdeš jo, teda. Jak tady študy, OK. Jeden v pekle. Dva v pekle. OK, já jdu teda přes střed. Uněte! Teda před, jo. Shortem. Pěkně. Uněte! Házím granát. Jsem v konektoru. Já seš ty, sorry. Kikat, kikat. Se skočil dolů. Před peklem furt, dva. Jo, bomba tady. Aha. Tetris. Jo, jo, nahoře, Tetris. Skočil dolů, dej ti peklo. Píči, ty vole. Byl poslední, jo. Kudy, vole. Vole. Rachot! Zkusím takhle, no. Uněte, házím granát. Peklo s bombou. Pokládám. Peklo asi těžko, viď. Teda peklo. Prádlo. Pokládaj, dva tam byly. A jdu tím. Prádlo, jo. Pojď pěkně. Ty, já jsem nedal a dostal trošku. Dobrý. Dobře. Jeden. A já o to. Ten, nine, eight, seven, six,
Chlupatý to zvládne. Ty vole, filmově. Všichni. Ok, jdu shortem. Může FIFA. Pěkně. Pojď. Teď tady vpravo, jo, úplně. Vpravo už je. Na respu našim je. Na našem respu je. No jasný, ale jo tohle. No takhle, takže už nepůjde na Ačko, půjde na B. Kurva, zamotal zase to toho. Hej, čurák vyjebanej, ty vole, jde na Bčko, otáčí to. Ne, vrací se zpátky. Ubral jsem mu 23. Tak nám to už tíká. Dobře, paráda. Lupatý to zvládli. To není úplně povzbudivě do mi skore. Ach jo. Rachot! Ujděte, házím granát. K čemu přesně slouží ten flash? Teda ten smok zůstane. No, zastraší, zabrzdí to ten ráš a stihnem se dál i můj pozice. Bčko, short. OK, jsem v prádle. Short, kdo já má shortu? Je mrtvý dole, jo? Tak. Bez bomby. Ještě jeden na medu, jo. No tak. Uněte! Házím granát! Na short. Na tom shortu jsem já, jo, teďko. Aha. Jsem někde přes konektor na A s bombou. Bacha, jde, že nebudu. Do prčice. No, vezmu na spavu. Když jsem se zpamatoval a přepnul, tak... Tak nám to už tíká. No, to je zase dopad. Lepší do paláce, ne? Druhý bude někdo. Pravo. Ostatné. Zoomuj si to. Já jsem nevěděl, že to mám zoomovaný. Nebo neuvědomil jsem si to. To je zda, jak to vyřekl. No, nevím, většině hr máš na pravým nějakým způsobem zamíření, že jo. To píči, volá se kot a nic. Joj, asi jsme šli tady jedno, vole. Jako je potřeba to třeba říct dřevě, že jdeš na to Ačko, víš? Jo, má chyba. Půl na středu, jo. Ok, jdu jim dozad. Kdo seš ty? Ty píčo, to není možný, vole. Kde je vodka, děláš? Na středu. Domek. Do prčice, já jsem to dneska. Jak jste viděli.
ještě nevím. Nevadí. Nějakej blíž. OK, tak já budu chodit Bčko o tečka. Konektor, dva na středu, tři na středu. OK. Pytle, tak to můžu zjít tudy. Je tam se snipou, jo, dřevě bacha. Mhm. Když to, to asi nepomůže, tak je to jedno, vole. Vyběhni, vyběhni. Kurva, jsem čurá. Zane. Vymrdaná, skurvená kempo, vole. Že jsi tu poukačku strčil do prdele, ty čuráků, vole. Tak jsme se tu zase sešli. A vyběhnu tady proti. Ten střed je vyběhnu proti. Tak já jdu rovnou, rovnou short z Bčka. Ty, těžká snipa, super. Na Bčku leží, teda na shortu leží bomba. No, taký kraj. Taký nemůžu, ty vám mám 8 životů. Můžeš kraj, ty jsi osmý. A kdo tam je? Dobrý, kraj z Bčka, ale jestli přijdou dozad, tak jsem v pytli. Teď ti na short. Do prdele, vole. Sebral ti bombu. Jo, sebral, no. Ty, já jsem ho slyšel z prádla, totiž jsem se ohlídl. To je čurák, ty vole. Nemůžu mu to ukončit předčasně. Proč? Protože tohle je jenom bolest. Není, není, je to baví servál o ten bot. Tohle bolí, ty vole. To opět je to. Tady, jo, to smoukuješ ty ten konek? Ne, to oni mě smoukují. Oni mi to smoukují. To bylo, ty vole, tady. Ty hajzle, ty, to jsem já, to jsem já, to jsem já. To byl tam i nepřítel, ne? Jo, ale to jsem nějak, nevím jestli já, ale jo, asi já jsem ho zabil. Seš čurák, vole, na midu za tím růžkem tady, vpravo. Nebo v tom růžku. Pan B. Tak nám to už tíká. Jsem v konektoru, pak je tam snipa, jo, nás. Tak pojď. Kam jsem běh? No, záda. Pojď na defus. Pojď na defus. Tu. Mám defusky, jo, kdyby bylo třeba. OK. Ale jeden tam je někde. Vyhráli. Někdy jsi strašně rychlej FIFA, někdy jsi strašně pomalej. A já tě nemůžu přečíst. Jak řekl, že jsem to moc brzo defuzoval, ale... No jasně, když to má položit takhle, tak je nahoře v prádle. Já jsem si jdem rychle na defuz, no. Nevadí. Na středu jeden. OK, jdu shortem. My jsme udařili, není potřeba se hýbat, oni musí. OK, tak já hlídám short.
přeskok a k Andru. Takže půjdou prádlem. Nebo můžou jít prádlem, jo? A jeden. Jednoho mám v tom, v pekle, jo? Konektora peklo, konektora peklo. OK. Peklo, stahuju peklo se, poslední. Stahuju se na Ačko. Poslední v pekle. FIFA v konektoru. A teda v TSE. OK, jdu za tebou, jo, FIFA. Pojď, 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 půjdem spolu, jo, až. Tak jdem. On musí. Tak, to otočil nejspíš. Tak to mohu otočit. OK, já jdu přes short. Já budu hlídat tady, jo. Já budu na středu, když tak ti přijdu pomoct. OK. Jo. Bčko pojď, jo. Tak nám to už tíká. Vole, kde seš? Kde seš? Kde seš? Já tě nevidím, ty sráči. Na Bčku pojď, FIFO. Nevím vůbec, kde je. Asi jsem slepej. Ne, někde pod tím. Kde to je ten? Short. Píči. Ne, to prdele, vidíme něho, no. Já ty jsi zabil. Hotovo, všichni? Ale musíme je, defuzovat. Jo. Chlupatý to. Pěkný. Do jáma jsme, to ještě se chlubíme. Jsem byl rád, co jsem to psal. Jo, aha, tam já jsem se nějak nekoukl. Tupo, peklo, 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 peklo. Okej. Kde? Shortem jdu pomoct, jo? Všichni tam jsou, nebo ne? Ještě tam jsou dva. Jo, a čekám. Jsou nakropený. Bomba je před peklem, je vidí. OK, vidím. A už celé nevidím. Střevi, jenom koukej na tu bombu. Co jsem já? Tohle kde je? V pekle. No ale to byl... Ne. Dobře, FIFA. Já si ho někde najít. Pojď. Kurva. A kde? Utek z pekla. Utek z pekla. Dozadu. On má bombu? Jo, utek s bombou. Tak asi bude muset, no. Možná až půjde palác. FIFAčko. Ne, nevím, to zvládli. Ojda. Já Ačko. Dobrý. Běž, přidej! Uděte, házím granát. No, slyšíme se? Někde vidíme. Ne. Tak nic, jste čistý. Peklo, ještě tu jeden. Teď kraju přeběhy. Tady u nich ty vole má, nemám bombu. Peklo. Jo, má bombu, vidím tady bombu u toho. U vstupu do prádla. OK. Hlídám to pekoláčko. OK, jde peklo na Ačko, jak třeba. Jdeš odkuď? K tomu kontejneru a on půjde někde z Ačka. Jako by od nich zrespulil. Já bombu pořád vidím. Já taky. Okay. Chlupatý to zvládli. Přeběh na Ačku. Jo, sám mě podsuchal. Dobrý, tak jsme to uhlídali.
jsme se tu zase sešli. Je to ještě otočit. Půjděte, házím granát. Jsou na středu, jo? OK. Minimálně dva jsem viděl. Píči. Tak já zkusím tím shortem. Já jsi šel do Andru, nebo já nevím. Do Andru, jo. Tyba, tak to jsem možná... Jsi dostat v Andru. Já jdu kitchen. Lupatý to zvládli. Jo, byl tam. Tak jo, no. Nice. Tak to jsem nějak přehlíd. On se napížel. Jestli vůbec jako jsem ho mohl vidět. Určitě jo. Běž, přijdej! Půjděte, házím granát. Kurva, ale jdou prádlo, nebo jeden minimálně. Já tam vlítnu. Bomba leží tady u mě na Bčku. Mám 8 životů, takže asi za chvilku už ležet nebude. Ty jo, dostal mě v prádle. No, sorry. Au, ty vole. Ty tam. Lupat. Nemůžeš se takhle plížit před mnou, Honzo. Ne, sorry. No, viděl stín, pohyb a hned jsem střílel, protože jsem myslel, že půjdou pro bombu. Běž, přijdej. Ko? Dobrý. Uhněte, házím granát. To je kunda, prádlo 2. 3 v prádle, už budou pokládat, budou pokládat. Byl tam s bombou dole už. Kde jsi? Jde, házím granát. Někdo? Ne, všichni mrtví, defus. Dobrá. Chlupatý to zvládli. Všichni jsou už mrtví, Dave. Paráda, ty vole. Co se daří zatím, no? Tyhle, poprvý mám, tyhle, dostatek peněz, tyhle, na nákup. Člověče, jdeme. Uhněte, házím granát. Prádlo. Proč jsem přebíjel? Já jsem kokot. 10 životů mám. Ty vole, jsem mrtvej a už budou pokládat asi. Škoda. Zaplám ten šlo tak už. Dobře. Ještě jeden.
Co to je? Kuchyni. No, chtěl jsem stínu. Když budeš přepěst. To je fus. Už nestíhám. Já jsem taky nevěděl, nebo nevěděl, kde by mohl být. Kam zmizel ten třetí? Nevím, to je jedno. Kašle na to. Ale co kdyby teďko šel někdo na Bčko, protože oni asi počítají s tím, že tam chodím já teďko, tak to trošku vyměnit, jo? Běž, přidej! Kam jsi chodil, když tam chodil? No, do prádla. Okay. Tam vybíhali. Tak já zkusím... Půjděte, házím granát. Prádlo. Mhm. Jdu kitchen, jo? Já jdu shortem. Do prdele. Jeden dole. Lupatý to zvládli. Pěkný. Dobře zrotovaný. Tak, já zkusím tohle poprvý za hru. Běž, přidej! OK. Půjděte, házím granát. No, tam házíš ty takhle. To je čistý, já si půjdu peklo hádám. A, prádlo. Zase. Jeden. Ty vole. Nula, Jo, on byl tady ještě, tak bohy, teda bohy, Vajny má možná něco, ale jdou... Kde je? Ještě si neřekni nic, kde seš. No, na midu byli. Do ráčku. Tak nám to už teď nemohl nějak zorientovat. Dva jsou. Bohy, kde seš? Dva. Jo, tak já jdu z respu od nás. Jo. Pěkně. Lupatý to zvládli. Pěkně. Ale peklo. Kde? Peklo jdou. Peklo. Pěkně. Vybím. Pojď ve. Možná otočil. Peklo. Peklo. Uněte! Házím grana. Na bety, jo? Tyto pekle, jo? Dupe v paláci. Točíme zpátky. No prčit, peklo vybíhá. Tomu neustřílal. Ale dostal. No možná. Má 12 života, je v pekle. On se možná stáhnul. Pěkný. Tak jo. Tak jsme se tu za. To otočíme to zas bohy. Mohli bychom. Tak příští hru, když už seš tamhle. Uněte! Jo, takhle otočíme. Jako pozice. Jo, že já půjdu na Bčko. Jdu short, jo? Já proběh už na short. Poslední tady na Bčku, na plentu. Jo.
jsou právě tam, jo. Štěstí úplně, takže. Tak jo, tak pojď Bčko, jo. Okej. Kam se teď chodil? Do pekla, kouknout. Okay. V případě konektorem na mid. Uhněte, házím granát. Mid čistý. Prádlo taky. A jdu kouknout do prádla. Do paláce myslíš, ne? Peklo. To je někdo dupe. Jdu konektorem, jo? Ještě jeden tam podle mě. Bude tady. Do kde? V prádle. S bombou běží na Bčko. Dobře skýče. OK, jdu do toho prádla. Jo, půjdeš mu dozad, ty jsi teda to zase nestočil nějakou zase jeho zkratkou. Kdo to je? Do jama. Kdo dupl? Já dupl. FIFA. OK, takže Ačko plant. Bčko čistý. Tu je? Ještě ne. Ne, ale bude. Já tady počkám raději, jo. No. Dobře. Dobře, jo. No. Běž, přijdej! Uhněte! Házím granát. Výběh z pekla. Mhm. Takže mám jít rovnou šortem. Jsou tam všichni tři? Ne, dva jsou nakropený. Jeden mrtvý, jeden nakropený. Ty mě ustřílí. Ok, já jdu konektorem. Ty jsi sám. Ty jsi sám. Pravo je karabina. Je načatej. To si děláš prdel, ty vole, 86 jsem vzal. Piči, vole. Na halus jim to vyšlo. Teď už jim to nevíde. To teče, jdeme. Uhněte! Jdo. Otáčím na Ačko, jo? Už tam to takhle rychle. Kuba leží. To si děláš prdel, že jsi to zabil ty vole. No zabil, no protože jsi se netrefil. No asi ani jednou, vole. Ty vole, mě to nejde dneska, kurva. Racho! Pro to Bčko, třeba to Bčko, na to Bčko. Okej. Okay. Uhněte! Házím granát! Uhněte! Házím granát! Bady spray. To byl short. Ty vole, na, v prádle, 65 okay. Jsem ubral. Tu prádle. Píči vole. Tak nám to uštíká. Kde jsi? Pěkně. Ještě je tam. Ještě vajný je někde. Tady, pojď. Dobře. A pojď. Paráda. Ty odbyt je procka život. Paráda. Ty vole, super. Jako jak to na začátku vypadalo, ty vole, na píču, tak ty vole, jste to otočili parádně, ty ve kuci. To byla bitva, ty. Tak jsme se tu zase sešli. User left your channel. You were moved. User was moved to your channel. To nesměl hrát. Nevěděli rady vůbec ty muž.
No tak kdyby tam nebyl Filip s Bohým, tak jste vyhráli. Kdyby jsme takhle na začátku úplně... Ty... Nás srazilo na kolo, tak nás tam dřevě vykempoval teďko na konci, no. To nám úplně zdecimovalo morálku. Víš co, ty čuráků, na srsi, vole.